Tak jo, pokud se už nikdo další nedotrousí, tak já děkuji vám moc všem, že jste si odskočili místo na oběd na tuhle přednášku a doufám, že se mi během následující hodiny podaří vám do hlav nalít něco málo snad zajímavého z historie Japonska s konkrétním zaměřením na tohodle pána. Tak jenom se zeptám, slyšel tu už někdo? Slyšíte to taky tak divně jako já, nebo to jde jenom odtud? Slyšel už někdo jméno Datema Samune? Je to někdo fanoušek? Je to někdo fanoušek historie? Výborně. Můžete se zeptat, odkud jste to slyšeli? Odkud ho znáte? Sengoku Muso? Jo, super. Tak, v téhleté přednášce teda probereme si jeho život, probereme si nějaké ty zajímavé historické události, co se děly během jeho života v Japonsku, takže nebude to zaměřené pouze na něj. A pokud nám zbyde čas, tak vám ukážu právě nějaké adaptace tím, že to jako známá osobnost. Taky samozřejmě najdeme ho ve spoustě hrách, anime, mangách, seriálech, filmech a podobně. Takže proč byste mi měli obětovat hodinu svého času? Proč já jsem si vůbec vybrala jeho a budu o něm přednášet? Jedná se teda o samuraje, byl to daimyo z období Sengoku. Co to je období Sengoku, pokud neznáte, tak k tomu se ještě dostanu na následujícím slajdu. Je teda velmi známý za prvý teda svými vojenskými úspěchy a za druhé svým ikonickým vzhledem. Pokud třeba hrajete nějaké strategické hry, kde se objevují nějaké japonské klany ze středověku, tak jste si možná všimli, že je tam nějaký klan Date, má tady nějaký mon těch vrabčáků v bambusu a možná jste tam viděli i nějakého borce, co má prostě černé nebo tmavě modré brnění s obrovským zlatým půlměsícem na helmě. Jo, to je naprosto ikonická zbroj, kterou Date Masamune nosil, díky které ho jde poznat. A je to teda velmi známá osobnost v té japonské historii a jak už jsem říkala, je s ním spousta adaptací, tady třeba ta manga, hry, anime, všechno možný, ukážeme si. Tak, ještě rychle ve zkratce, to bylo to období Sengoku, pro ty, co vás nejsou úplně jako familiární s tou japonskou historií. Na konci nebo v polovině 15. století se stala taková věc, nebyli schopni si zvolit nového šóguna. Prostě nastal boj o to, kdo bude vládnout Japonsku, jeho císař existoval, byl zavřený někde doma, neměl absolutně žádnou moc, Japonsku vládli šógunové a nemohli se dohodnout, kdo teda převezme vládu. Takže Japonsko se rozdělilo na různé frakce, někdo podporoval tohodle, někdo tamtoho a začali se všichni mlátit navzájem. A když už konečně nějakého šóguna teda zvolili, tak ten byl většinou jenom jako loutka, neměl zase žádnou moc a ty boje mezi těmi jednotlivými klany pokračovaly dalších 100 let. Jo. Takže Japonsko se v téhle době nachází v období takzvaných válčících států, kdy se všichni melou navzájem. V téhle době ještě v té první polovině 16. století potom se stala super věc, do Japonska se konečně dostali Evropani. Ztroskotali tam Portugalci a přinesli dvě úžasné věci. První bylo křesťanství, z toho Japonci tak moc nadšení nebyli, a druhá byla střelné zbraně, což bylo úplně super, že jo, protože oni se tam všichni mlátili navzájem a teď se mohli začít mlátit ještě účinněji. A prvním takovým borcem, co dokázal dobře ty střelné zbraně využít a považuje se za takového jako prvního hlavního sjednotitele zase toho Japonska rozdrobeného, je Oda Nobunaga. Jo, možná už jste o těchto pánech taky slyšeli, taky se objeví ve spoustě adaptacích, takže určitě v nějakém třeba anime jste na ně narazili. Který byl teda celkem jako nalítosný, krutý, šel si za svým a víceméně se mu podařilo sjednotit celé to střední Japonsko kolem toho Kyoto, což bylo hlavní město v té době. Bohužel ty jeho praktiky nebyly moc humánní, takže nebyl dvakrát oblíbený, což se mu nakonec stalo osudným a jeden z jeho vazalů ho zradil a vlastně na něj zaútočil a Oda Nobunaga byl nucený spáchat seppuku. A já mám teda první otázku za Akibony. Víte někdo jméno toho vazala, co ho zradil, díky kterému Oda Nobunaga zemřel? Chce někdo? 200 Akibonů? Ano? Výborně. Tak prosím, nebo jestli to pošlete.
No, takže byl to Akechi Mitsuhide. A smrti Nobunagy využil další jeho vazal, což byl Toyotomi Hideyoshi. A ten se rychle chopil moci po Nobunagovi a vlastně pokračoval v tom sjednocování Japonska. A podařilo se mu potom už víceméně sjednotit celé to území toho Japonska, či myslíme víceméně jako většinu, nebo skoro celé území toho ostrova Honshu, Kyushu, Shikoku. A fakt jako se bere za toho úplně prvního sjednotitele celého toho území. A Hideyoshi měl ten problém, že on nebyl z urozeného rodu, on začínal jako obyčejný pěšák a vypracoval se, takže nemohl se nikdy stát šogunem tímhletím. A pak měl další problém, a to sice on nemohl splodit syna, takže neměl jako kdo po něm by převzal tu vládu. A nakonec mu to teda podařilo, ale v době, kdy Hideyoshi zemřel, tak jeho syn byl ještě malý capart, takže nemohl převzít tu vládu po něm, takže Hideyoshi vlastně sestavil jako tým 5 lidí, co měli pomáhat vládě tomu jeho synovi pak mu předat, což asi víme všichni, jak to dopadlo. Jeden z těch lidí byl právě Tokugawa Ieyasu, který se rozhodl, že jako ne, že moc si chce uzurpovat pro sebe. Postavil se proti těm zbylým 4, proti tomu jeho Hideyoshimu synovi. A vlastně Japonsko, které v té době už bylo víceméně v míru, se znovu vlastně spustilo do bojů, rozdělilo se na východní západní armádu, nakonec to vyhrál Tokugawa Ieyasu a nastolil tokugavský šoguna, to už možná znáte, protože ten potom v Japonsku trval dalších 250 let až do poloviny 19. století, než se Japonsko vlastně otevřelo znovu světu a vládu převzal císař. Tak, co ten malý Date Masamune? Narodil se v roce 67, tedy v době, kdy teda Oda Nobunaga jako dostával se na tu výši, začínal sjednocovat to Japonsko. A narodil se tady u města Fukushima, pokud máte nějaký základní znalosti geografie Japonska v téhleté oblasti, případně Sendai Fukushima. Tady jenom pro ukázku, tady je Kyoto, hlavní město. Tady je současné hlavní město Tokio, v téhle době ještě neexistovalo. A narodil se teda nemoc strategicky dobrém místě, protože jako veškerá ta civilizace japonská v téhle době se soustředila právě kolem toho Kyoto, případně v té jako západní části. Tohle byla prostě totální díra, to byl naprostý zapadákov. A chudák teda malý Masamune se narodil zrovna do klanu Date, který sídlil v téhle oblasti. A život v té době nebyl jako v bavlnce, takže on měl už odmala problémy. Chytil chudák pravé neštovice, někdy kolem nějakých 5-6 let, to se přesně neví. A bohužel ta infekce se mu dostala do pravého oka a o to oko nakonec přišel. Jo. Proto na všech těch jako vyobrazeních a tak vždycky můžete vidět s páskou přes oko, protože prostě byl slepý na pravé oko. To oko si nakonec potom vypíchnul, protože se mu posmívali kvůli tomu. Neví se, jestli se vypíchnul sám nebo někdo jiný, každopádně o to oko teda přišel. A říkám, krutá doba, už ve 13 letech ho oženili a v nějakých 14, 15 už dokonce jel se svým otcem na první vojenské tažení. Tak, jenom rychle něco o jeho rodičích, protože jako ty rodiče to byla taky dobrá sebranka. S otcem vycházel mimořádně dobře, což v té době nebývalo úplně jako zvykem. Ten jeho otec byl takovej celkem pacifista, nebyl žádný jako extra výbojný, že by měl jako potřebu furt někde jako bojovat, na rozdíl od toho pak Masamuneho. A když bylo Masamune nějakých 18, tak mu otec předal vládu a prostě se odklidil do důchodu, že chce mít klid. Jeho matka, ta byla naopak dost jako svá, přezdívalo se jí démoní princezna, ona jako v té době ženy teda byly schopné bojovat, nebyly to ještě takové ty jako zavřené v kuchyni a tak, což vlastně k tomu se dospělo až během té vlády toho tokugavského šogunátu, v téhle době ještě byly schopné jít na bojiště, byly schopné vzít tu naginatu a prostě bojovat. A ona byla taková dost rázná a Masamuneho neměla ráda. Jo, neví se, jestli třeba ho neměla ráda kvůli té jako deformaci, takže si myslela, že nebude schopný prostě vůdce toho klanu. A upřednostňovala jeho mladšího bratra a Masamuneho se pokusila několikrát zabít tím, jako že se ho pokusila otrávit a chtěla prostě, aby ten klan převzal jeho mladší bratr. No, nakonec to dopadlo tak, že Masamune toho mladšího bratra zabil vlastnoručně a matku vyhostil. A nakonec ale teda skončilo to tak, že po dlouhých desítkách let se udobřili
a on nakonec tu matku vzal jako na milost a jako před smrtí dožila u něj doma. Jo, říká se někdo, že to možná bylo všechno zinscenované, protože oni spolu udržovali jako kontakt, psali si dopisy, takže možná se ho nepokusila zabít ona, jenom to jako na to svedl, kdo ví, jak to bylo. Jo, a ten osud toho jeho otce byl taky zajímavý, vlastně víceméně Masamune taky může za jeho smrt, protože on když převzal vládu, tak si znepřátelil všechny klany okolo. A, takže tam byl jako v té oblasti byl víceméně klid v mezích možností toho období Sengoku, ale když převzal vládu Masamune, tak on vyrůstal na historkách o Nobunagovi, on se v něm vzhlédl, měl ho jako vzor a prostě nastoupil jako vůdce toho klanu a hned začal výboje po všech okolních klanech, což se samozřejmě těm vůdcem nelíbilo. Šli za jeho otcem a řekli, hele, můžeš si toho kluka jako držet na vodítku, prostě my se s ním nechcem tady jako mlátit, jo. A on řekl, no jako já se pokusím, ale nic nezaručuju. A nakonec to dopadlo tak, že jeden z těch pánů, co za ním jako za tím otcem šli, tak ho nakonec unesli. Masamune, když se o tom dozvěděl, tak je začal pronásledovat a dopadlo to tak, že jako prý ten otec, jako, když ho drželi v tom zajetí, tak na něj zakřičel, jako, mě si nevšímej, všechny nás jako klidně střílej, zabij nás všechny. No. Takže Masamune nařídil střelbu a zastřelil prostě všechny ty unosce spolu se svým otcem. Tak ještě zmíním jeho manželku, která teda byla z malého klanu Tamura, byla úplně poslední jako dítě v tom klanu, takže vlastně spolu s ní ten klan zanikl. Ona se ho potom obnovila vlastně jako její vnuk, potom převzal to jméno Tamura a znovu obnovil ten klan. Tý byl 11 let, když se vdala za Masamuneho a to jejich manželství ze začátku neklapalo. Myslím, že první dítě měli, když jí bylo nějakých 25, jo, takže celkem dlouho k sobě hledali cestu. Protože očividně, když ona se přestěhovala k němu s tou svojí družinou, tak se Masamuneho pro změnu pokusil někdo otrávit zase. A Masamune si myslel, že to byl teda někdo z toho klanu Tamura, takže nechal zabít její kojnou a všechny, nebo spoustu jako jejich služebných, protože si myslel, že to teda byl jako útok na jeho osobu, takže samozřejmě jí se to nelíbilo, a takže začátky jim skřípaly. A ještě tu zmíním Masamuneho, takového jako nejvíc loajální vazal, Katakura Kojuro. Možná pokud jste narazili na nějakých těch adaptacích, tak to je takový ten jeho sidekick, jo. Prostě takový ten Robin k jeho Batmanovi, tak když je někde Masamune, tak musí mít prostě tam toho nejlepšího jako přítele, toho Katakuru. Tak a koukneme se, jak to teda pokračovalo tady na tom, v tom severovýchodním Japonsku, když Masamune se dostal k moci. Tady vidíte jenom nějaké jako mocenské rozdělení v téhle době. Tady je to červené, to je teda už vládne Toyotomi Hideyoshi a tady tohle je klan Date. Jo, takže on během pár let zvětšil území z tohodle na víceméně skoro celé Ošu. Já jenom ještě vysvětlím ty názvy jako Ošu a podobně. V dnešní době už se to nepoužívá. Každopádně Ošu je tohleto celé východní pobřeží, tohleto západní je potom Dewa, dohromady se tomu říká O a v dnešní době to asi znáte pod pojmem Tohoku. Jo, takže prostě si představte východní pobřeží Tohoku. A s tím, že tohle už byla jako totální pustina a díra, takže když mluvíme o sjednocení Ošu, tak myslíme jenom jako tu jižní část. Jo, takže mladý Masamune nastoupil jako vůdce klanu, začal prostě všechny kolem sebe mlátit. O to víc, když teda došlo k té vraždě, zabití toho jeho otce, takže vlastně ta první bitva, to Hitotoribashi, to bylo jakože odveta za smrt jeho otce, která teda nešla vůbec podle plánu, protože Masamune dostal totálně na zadek. Byl v přesile, protože všechny ty klany se jako spojily proti němu, konečně našli společného nepřítele a vyhrál jako halus jenom tím, že na jeden z těch klanů zautočil úplně zase jiný klan, takže ten musel odvolat vojáky, aby jako ubránil svoje území. A zase v jiném tom jako spojeneckém klanu tam prostě umřel jejich vojevůdce a oni jako, co máme teď dělat, jo, šéf je mrtvej, ale tak se asi stáhneme. No. Takže Masamune nakonec vyhrál jenom jako díky tomuhle, ale pokračoval v těch výbojích a tím, jako, že měl vzor toho krvelačného Nobunagu, tak i on sám jako si nebral servítky. Takže lidi ho moc neměli rádi, protože on zabíjel i civilisty, ženy, děti, prostě mu to bylo jedno, jo, když dobyl nějaký hrad, tak nenechali utíct, prostě všechno zapálil, vyplenil. Takže díky tomu dostal tu přezdívku Dokugan Ryu, neboli jednooký drak. Tuhle přezdívku už kdysi dávno měl nějaký čínský vojevůdce, on si jako, jenom to jako převzal jako vzor po něm. A
Takhle se dostal teda té přezdívce a konečně teda roku 89 dobil víceméně všechny ty sousední klany, hlavně ten největší v té oblasti klan Ašina, a sjednotil jakože to Ošu pod nadvládu klanu Date. Jo, jak jsem říkala, v téhle době už teda vládl Toyotomi Hideyoshi, který se spíše teda zabýval na sjednocení toho západního Japonska, tady toho Tohoku regionu si ještě nevšímal, vydal jenom jakési jako nařízení, hele, přestaňte se tam bydlit, to se mi nelíbí, jo, což samozřejmě všichni měli na párku a bydlili se tam dál. Tak, zmíním tady Masamuneho brnění, jak jsem říkala, je to jako ikonický jeho vzhled, takže to brnění bylo takhle černé se tím zlatým majetate, to je obrovský ten zlatý měsíc. Jo, oni vždycky ty samurajové nosili nějaký jako výrazný znak na té helmě, aby jako poznali na bojišti, věděli, jako, kdo to je. A většinou ta brnění byla jako velmi barevná a tak. Tohle bylo takové jako elegantně černé, zlatý půlměsíc. A byl to teda jako pětivrstevný železný kiry s tím černým lakem. A dodnes to muzeum můžete najít, dodnes to brnění můžete najít v muzeu ve městě Sendai. Vystavuju ho ale jenom párkrát ročně, není tam jako na odiv celou dobu, takže pokud byste to echt chtěli vidět, tak je potřeba si to dobře naplánovat. A to brnění se asi nejvíc profláklo tím, že sloužilo jako vzor pro hvězdné války. Jo. Ví se, že jako prostě hvězdné války byly velmi, velmi inspirované jako tou japonskou, případně jako celkově asijskou estetikou, a že teda Darth Vader, ten jeho vzhled byl inspirovaný samurajskýma helmama a případně nějakýma německýma helmama, ale vyslovně myslím, že George Lucas v nějakém rozhovoru říkal, že opravdu ten Darth Vader byl inspirovaný brněním, který nosil Date Masamune. Tak, teď takové dvě srandovní události. Masamune, když teda jako sjednotil to Ošu, tak měl pár konfliktů s Hideyoshi. Jo, protože Masamune sjednotil to Ošu zhruba v době, kdy Hideyoshi teda jako dobil tu západní část toho Japonska a konečně začal soustředit svůj zrak na ten východ. A tam se mu nejvíc jako stal trnem v oku klan Hōjō, takže on vlastně povolal všechny ty daimyo, co měl pod svým vedením, plus napsal i těm v tom Tohoku, který jako mezi tím prostě v klidu ignorovali, že hele, chlapi, já chci jako jít táhnout proti klanu Hōjō, okamžitě všichni mi přijďte na pomoc. Což samozřejmě se těm k některým klanům moc nelíbilo. Masamune z toho nebyl nadšený, protože neuznával Hideyoshiho jako autoritu, tak proč by ho měl poslouchat a chodit mu na pomoc. Jo, takže Hideyoshi vytáhl proti klanu Hōjō do Odavary a Masamune teda jako nakonec se rozhodl teda jít, protože kdyby se postavil proti Hideyoshimu, tak Hideyoshi už byl víceméně jako fakt vládce skoro celého Japonska, takže to nemělo jako cenu se mu stavit na odpor, protože ví, že by prohrál. Jo, takže teda nakonec vyšel, ale prostě šel strašně pomalu, loudal se, jo, furt vždycky psal, hele, sorry, mě tady zdrželi nějaký banditi, jo, takže se zdržím o pár týdnů. Je, hele, zase se mi tady porouchalo nějaký kolo uvozu, jo, zdržíme se. Takže on víceméně přišel skoro jako úplně na konci toho tažení. Mimochodem to tažení bylo taky strašně srandovní, protože Hideyoshi měl naprosto jako převahu v počtu vojáků a to nebylo jako vojenské tažení, tam nebyly skoro žádné boje, oni víceméně jenom obklopili ten hrad Odavara a užívali si. Jo, prostě chodili po památkách, měli tam prostitutky, dělali čajové obřady, prostě chill, jo, a nechávali ten klad Hōjō jako vyhledovět. To bylo víceméně veškeré to tažení. A nakonec teda Masamune dorazil a věděl, že má průser. Jo, prostě hele, Hideyoshi mě nemá rád, protože jsem ignoroval ten zákaz boju a strašně jsem se loudal, jo, takže musím si to u něj nějak vyžehlit. Takže když měl poprvé přijít před Hideyoshiho, tak si vzal na sebe bílé oblečení. A bílé oblečení v té době se nosilo, jo, tak bílá prostě smuteční barva se nosilo, když měl ten člověk spáchat seppuku. Jo, takže to byla taková tradice, prostě obleče si bílé oblečení, napíše báseň, podřízne si břicho a někdo mu usekne hlavu. Takže tam před ní přestoupil v bílém oblečení s tím, jako, že vím, že jsem vinen, jo, jsem ochoten prostě vzít si život, jo, kaju se. Což teda Hideyoshi uznal. Hideyoshi nebyl takový, jako, že by hned někde sekal hlavy, ale jako dával těm lidem další šanci, protože věděl, že pro ní budou mít větší význam naživu. Takže to uznal, jako jo, dobře chlape, beru to, ale seberu ti část území. A vlastně víceméně mu sebral všechno to území, co si Masamune v těch předchozích letech vybojoval. Jo, takže byl zase na nule, zase mu zůstalo jenom to, jako to původní území toho klanu Date. Ale aspoň zůstal naživu.
Potom měl další problém s Hideyoshim, a to sice, že tím, že mu Masamunemu sebrali to území, tak se to nelíbilo nejen jemu, ale i těm jako místním pánům na těch území. Prostě měli najednou jiného vůdce, nelíbilo se jim to a vypukla povstání. A Masamune ta povstání tajně podporoval, jo, takže dovážel jim zbraně, jídlo, zásoby a podobně. A nakonec se teda tahle ta informace té podpory dostala až k tomu Hideyoshimu, a takže se ho zase pozval na kobereček, takže Masamune musel nakráčet do Kyota, vysvětlit jako tu podporu těch povstání. Takže věděl, že má zase průser a že to musí znovu zase žehlit. No jo, ale už jako v bílém oblečení tam jednou přišel, tak co si vymyslí teď? Tak si vymyslel ukřižování, nechal ukovat obrovský železný kříž, který prostě táhl skrz celé Kyoto, aby ukázal, jako že ano, pochybil jsem, mám máslo na hlavě, tady mám jako velký kříž, jo. V té době už tam to křesťanství bylo, ukřižovávání bylo zase jedna ze super věcí, co se Japonci převzali od těch křesťanů velmi nadšeně, takže jako táhl ten kříž, že jako já jsem když tak ochoten nechat se ukřižovat, abych jako odplatil své hříchy, což zase jako zbudilo obrovský povyk, lidi z toho byli nadšení, když ho tam viděli v tom městě, a Hideyoshi potom jako, že ho vyspovídal, jako co to mělo znamenat. Já jsem tady dostal dopis, který si psal jako těm rebelům, můžeš mi to vysvětlit? A Masamune, no ale tady to není můj dopis, na tom podpisu chybí tečka. Jo, to jsem nepsal já bych přece tu tečku v tom podpisu nezapomněl. A Hideyoshi jako, vážně? Hele, já ti to teda uznám, ale přestěhuješ se. Jo, takže jsem sebral ještě ten zbytek všechen toho území a přestěhoval ho ještě víc na sever Japonska do nějaký úplný díry, která ještě byla zničená po těch bojích, po těch povstáních, a tam Masamune žil dalších více jak 10 let. Jo, a tím vlastně přišel i jako o to území toho klanu Date, které jim patřilo stovky let, a už vlastně ten klan Date tohle území už nikdy později nezískal. No. Já myslím, že ne. Jako Hideyoshi už fakt ovládal většinu toho Japonska a i ty klany, co byly v tom Tohoku, se přidali na stranu Hideyoshi. Jo. To by je musel asi Date nějak jako zverbovat, a navíc oni ho tam všichni neměli rádi, že jo, takže by asi nešli za ním. Jo, takže Masamune teď si teda živoří někde na severu Japonska. Hideyoshi sjednotil celé Japonsko a teď jako co dál? Jo, mám tady prostě bandu samurajů, všichni jsou nabušení, jsou zvyklí celý život, celé generace jenom bojovat, a teď mají sedět doma na zadku? Co s tím? A tak se Hideyoshi rozhodl buď, jako aby ventiloval ty jejich bojové choutky, nebo byl prostě tak jako cílevědomý, že jako, hele, když jsem sjednotil celé Japonsko, tak asi nebude třeba pro mě problém dobít celou Čínu. A začalo japonské tažení do Číny přes Koreu, kdy se teda jako vzal všechny ty samuraje, co seděli doma na zadku, a poslal je do Koreji bojovat. A ty invaze do Koreje byly dvě. Ze začátku to probíhalo celkem dobře, prostě Japonci se vylodili v Koreji, Korejci ty jako nebyli, že oni nebojovali prostě 100 let předtím, nebyli na tohle zvyklí, ta vláda prostě tam co byla zkorumpovaná, tak nevěděli, co mají dělat, takže Japonci tu Koreu během pár týdnů prostě celou obsadili úplně na pohodu, a pak teda nastal problém, protože Číňani si teda uvědomili nějakou hrozbu, takže začali bránit své hranice, takže na severu té Koreji potom konečně narazili na Číňany a ty už je teda nenechali postupovat, takže Japonci byli uvězněni v té Koreji. A pak nastal další problém, a to sice začalo se bouřit korejské obyvatelstvo, takže začal vlastně jako partizánský odboj, pak se ještě schopilo korejské námořnictvo a Japonci vlastně jako ustrnuli na mrtvém bodě a nebyli schopni se dostat do té Číny, takže po pár letech se potom stáhli, byly nějaké mírové vyjednávání, úplně jako nějak to nedopadlo. A nakonec teda během toho se připravovali na další vylodění, znovu to zkusili do té Koreje, úplně stejný postup, prostě obsadili celou Koreju bez problému, zase narazili, zase nebyli schopni se dostat jako dál, a v té době Hideyoshi zemřel. A teď jako co dál? Jeho syn ještě nemohl vládnout, ta rada pěti starších se rozhodla, hele, to byl jenom nějaký jako Hideyoshi blbej sen, tady my tohle jako nechcem podporovat, takže stáhli ty vojáky všechny zmátky do Japonska a ty výboje potom už vůbec nepokračovaly a zase se snažili jako spíš obnovit ty přátelské styky s tou Koreou a s Čínou. Tak, těch vojáků, co tam bylo vyloděno, bylo přes 300 000 a byla to největší
námořnická operace v historii lidstva až do další jiné námořnické operace, která byla ještě větší tím rozsahem. A kdo mi řekne jméno, tak dostane dalších 100 akibonů. Ty už to slyšela. Ano? Jo, jo, přesně tak. Takže 100 akibonů, výborně. Jo, takže opravdu jako ten počet těch vojáků, co byl přivezený loďmo, tak byl největší v historii a pak to překonal to až vylodění v Normandii. Tak a Masamune si tady ještě vydobil jako super pověst tím, že oni jako nakráčovali do těch přístavů, tak museli jít přes to Kyoto, takže vždycky tam jako šel nějaký ten daimyo, za ním ta hromada vojáků, další daimyo, za ním ty vojáci. A každý měl prostě nějaký specifický uniformy. A Masamune tam nakráčel v tomhle. Jo, ty jeho vojáci byli oblečeni takhle v tom černém brnění, tady nějaké zlaté slunce a prostě na hlavách jako dopravní kužily, jo, nebo něco na ten způsob. Čímž jako opět všichni lidi v tom Kyoto jako, šmarja, co to je super, to je úžasný. A Masamune si jako tímhle vydobil jako přízvisko, že je fakt jako elegantní, že ví jako něco o módě, že je vlastně jako naprosto úžasný. Tak a ještě zmíním jeho meč, jestli se tady někdo vyznáte jako v nějakých zbraních, možná jste slyšeli Kuronbogiri, on měl těch mečů jako samozřejmě víc, tenhle dostal jméno právě v té Koreji, což v překladu to jméno znamená jako, že zabil tím tmavého člověka, což v té době Kuronbogiri tak říkali těm Korejcům, takže očividně to jméno dostal nějak tak, že se prostě vnudili v Koreji při tom tažení v táboře, nechali si tam napochodovat hromadu nějakých vězňů a sázeli se jako, hele, tenhle ten je jako velký urostlej, vsaď se, že můj meč ho jako přetne vejpůl, jo, a fakt ho jako přetnul, takže tak jako pojmenoval ten svůj meč. Možná pokud třeba znáte Token Ranbu, tak jste možná zaregistrovali, tam je jiný Masamuneho meč, Shoku Daikiri, který se zase jmenuje tak, že tím přetnul chlapa i se svícnem, za kterým se schovával jedním sekem. A i v tom Token Ranbu, že tam jsou jako ty personifikované meče, tak ten Masamuneho vypadá víceméně jak sám Masamune, jo? Prostě má taky tu pásku přes oko a tak. Jinak ještě řeknu, on tu pásku přes oko asi nikdy nenosil, to je spíš jenom jako, že moderní pojetí. On jako měl určitě nějakou deformaci v tom oku, dalo se to poznat podle jako jeho ostatků, ale pásku nikdy nenosil a na dobových obrazeních má vždycky obě oči, protože se tak chtěl nechat malovat, jo, že má obě ty oči, možná jedno pokřivené, ale vždycky chtěl, aby ho namalovali tak, že má obě. Tak a teď se dostáváme teda k tomu boji mezi tím Tokugavou a tou druhou půlkou, takže malý Toyotomi Hideyori, syn toho Hideyoshiho, nám vyrostl a chtěl by třeba rád převzít tu moc, což Tokugavovi se moc nelíbí. Říká, že jako v jeho zájmu ho k té moci nepustí. A zase Japonsko se rozdělilo na dvě půlky. Jo. Takže jedna polovina, to jsou ty červený na té mapě, ty stály za tím Tokugavou a ty modří, ty stály za tím Hideyorim. A řekne mi někdo, jak se jmenoval ten pán, který vedl tu východní armádu, co stál proti Tokugavovi? Nějaký znalec historie? Nikdo? Tak nebudou akibony. Je to Ishida Mitsunari, možná jste to taky slyšeli. Jo, takže ten si převzal jakože velení nad tou východní armádou a postavil se proti Tokugavovi, a jakože byl zatím Hideyoshiho synem. Proběhla teda v roce 1600 bitva u Sekigahary, to už jste možná taky trochu znáte tu historii, slyšeli. Říká se, jako, že to asi ta nejhlavnější bitva toho období Sengoku, která to jako období ukončila, protože tam vyhrál právě Tokugawa Ieyasu, i když taky to byl takové to, jako přišel tam s méně muži, ale vyhrál jako díky štěstí a díky jako zraze z té další armády a podobně. Ale nakonec to teda vyhrál a víceméně si tím teda jako vydobil tu vládu nad tím Japonskem a toho Toyotomiho syna teda poslal jako na hrad do Osaky, tam ho zavřel a prostě buď ticho, vládnu tady já. A Date Masamune se teda přidal na tu stranu ke Tokugavovi a nebojoval přímo v té bitvě u Sekigahary, tam on nebyl, protože on spolu s dalšími těmi klany z toho Tohoku zadržoval tady ten klan Uesugi, jo, protože tady je jako ta jedna modrá oddělená, to je klan Uesugi, který se přidal za Mitsunariho a právě Date Masamune bojoval proti tomu klanu Uesugi spolu třeba se svým svíčkem Mogami Yoshiaki, který vlastně
byl to bratr jeho matky, neměli spolu předtím dobré vztahy. Několikrát se dokonce schylovalo k tomu, že jako klan Mogami a Dateb spolu budou bojovat. A to jsem tady asi neříkala, že se vždycky mezi to postavila ta jeho matka, že když zjistila, že její bratr a jejich syn mají spolu bojovat, tak prostě řekla to ani náhodou, nechala se odvíst na to bojiště, postavila se mezi ty dvě armády a řekla, hele chlapi, ani náhodou. Jo, ty tady teď podáte ruce a půjdete domů. A stalo se to několikrát a oni pokaždý poslechli. A ani jednou spolu nakonec nebojovali. No. Přesně tak. Jo. Takže jako ty klany spolu skřípaly, ale nakonec pod, jako, když už to Japonsko bylo sjednocené, tak spolu potom spolupracovali a vlastně ten klan Mogami, Date a ty další byli na té straně toho Tokugavy, takže spolupracovali a bojovali proti tomu klanu Uesugi. Jo, takže nakonec teda Tokugawa vyhrál a dal Masamunemu jako dík nové území, takže se mohl přestěhovat z té díry do jako lepší provincie a dostal právě hrad Aoba, který se nachází v Sendai. Jo, takže nynější město Sendai, je v něm hrad Aoba, což je tady takhle. Tak se tam Masamune přestěhoval, dostal jako obří území. Je to taková jako obilnice Japonska, tam se pěstuje strašně moc rýže. Vlastně celý ten tokujavský šogunát i v dnešní době prostě zásobují to Japonsko rýží, takže to je jako velmi jako výhodné území. A tam se teda Date Masamune přestěhoval a ten klan Date už tam potom žil vlastně těch dalších jako 100 let až dodnes. Tak, teď tady zmíním takovou zajímavost. Date Masamune, on jako podporoval křesťanství a podporoval vynálezy, takže on vlastně poté, co se usadil, tak si řekl, že teda vyšle nějaké posly za papežem. Jo. Nebyl první, ono už těch jako Japonců v té Evropě bylo víc, úplně první tam byl nějaký Kagoshima no Bernardo, kterého pokřtil František Xaverský, možná znáte jméno, byl to misionář, co se právě jako fungoval v té jihovýchodní Asii, dostal se i do Japonska. A potom první mise do té Evropy byla mise Tensho, myslím, že k tomu existuje nějaký hraný seriál. Ty tam plili jako přes Madagaskar, Dubaj, Řím, Madrid a pak zase zpátky. A potom další ta mise to právě zorganizoval sám Masamune, nechal postavit přístav, ve kterém se vyrobila loď jako evropského typu San Juan Bautista, vidíte ji tady na tom obrázku. Jo, takže našli si jako, nebo převzali technologie od těch Evropanů, co tam byly, protože v téhle době Španělsko už bylo plné jako Portugalců, Španělů, Nizozemců, Britů a tak. A postavili loď a vyslali teda konvoj do Říma za papežem, aby ho jako pozdravili, navázali dobrý vztahy a třeba z toho něco káplo. No, takže vyslal tam tady toho pána, toho Hacekuru. A tentokrát to vzali přes Ameriku, takže pluli přes Mexiko, Kubu, až do toho Madridu a do Říma. A myslím, že v Havaně doteď stojí socha k úctě toho pána. A vyjednávali teda s papežem, s nějakým těmi španělským králem a podobně. A po pár letech se vrátili. Bohužel v té době, co se vrátili, tak už tokugavskému šogunátu konečně došla trpělivost s těmi křesťany, jo, protože oni ty křesťany tam nikdy nebyli oblíbení, už jako Hideyoshi se proti ním vymezoval, Tokugawa ten už byl jako úplně proti, protože dokud tam byli třeba jenom Portugalci, tak to bylo cajk. Jo, jenže pak přišli Španělé a Španělé byli idioti. Španělé prostě tam vysloveně hlásili, my jsme vás tady přišli dobít. Jo. My tady prostě jo, děláme to tak, že všude rozšíříme křesťanství, třeba teď zrovna Filipíny. My jsme tam všude jako konvertovali obyvatelstvo na křesťanství a pak jsme je dobili a teď ovládáme celý Filipíny. Jo, a tady uděláme to samý s váma. Jo, fakt se to stalo, fakt nějaký prý španělský voják se takhle opil, pustil se takhle hubu na špacír. Ten Japonec, co to slyšel, tak se zděsil, došel až za šogunem a šogunovi konečně jako došla trpělivost a řekl, že teda ne, křesťany prostě v Japonsku nechceme. Takže vlastně začalo jako to zákaz vstupu do Japonska křesťanům, k Evropanům, všem cizincům. Japonsko se začalo izolovat a vlastně zůstalo v té izolaci na dalších těch 250 let. A pokud tam nějaký křesťané zbyli, ono jich bylo celkem dost právě na tom, na Kyushu, že jo. Nagasaki město bylo vybudované přesně pro účel, jako aby tam mohli žít ty křesťani, tak začalo vlastně jich pronásledování. A Date Masamune byl takový jako pro křesťanství, on chtěl jako ty znalosti, ty technologie a teď jako se to jako ta atmosféra v té společnosti se začala měnit. Teď se najednou vrátil ten Hasekura z toho Říma a řekl, jako, to bylo super, jo. Chcem tady prostě navázat vztah s tím papežem, bude to úžasný.
A očividně ještě Hasekura si pustil v té Evropě hubu na špacír a prohlašoval tam, že Date Masamune chce sesadit šoguna a stát se sám vládcem Japonska. Jo, což se dostal samozřejmě až k tomu šogunovi, takže Date Masamune to pak musel vysvětlovat, jako ne, já nic takového netvrdím, já jsem tady loajální, jo, tohle by mě ani nenapadlo. A musel teda potom jako přistoupit na to, že křesťanství teda zabanuje, že ho nebude jako podporovat. A to byla jako úplně poslední mise, jako jakýkoliv kontakt s tou Evropou. Další mise pak proběhla právě až na 19. století, do té doby jako Japonci nic neposílali. Tak ještě tu zmíním teda, abychom dokončili, co se stalo s tím klanem Toyotomi. Tak ten Toyotomiho syn byl teda zavřený na tom hradě v Osace. A kolem něho se jako združovali další lidi nespokojení s tím Tokugavou a Tokugava to vycítil a řekl si prostě, hele, já jako musím to s ním vyřídit, to není možné, abych ho nechal naživu, protože s tou budou jenom problémy. Takže byla dvoje tažení na Osaku, zimní, letní. Nakonec to skončilo tak, že teda ten hrad dobili a ten Toyotomiho syn se svou matkou si vzali život, takže tím to jako bylo vyřešený a Tokugava už neměl žádný jako problém zůstat u moci. K tomu tažení povolal i samozřejmě Dateho a jenom taková jako zajímavost toho tažení. Prý tam bojovala jednotka nějakého Jimbo Sugeshigeho, nemoc dobře. A Date to jako pozoroval a jeho vojáci nemohli přes ty vojáky toho Jimba jako projít. A jeho to strašně štvalo, že prostě oni tam zdržujou, nejsou schopni prostě pořádně bojovat, tak nařídil je všechny zastřelit. Prostě nařídil střílet do spojenců a pak jako z toho měl samozřejmě problém, jako co si to dovolil, prostě když to byli naši spojenci, jo, proč jako postřílil jeho vojáky i toho samého jako Jimba. No prostě mě srali, jako nebyli schopni bojovat, tak jsem vzal to do vlastních rukou, mohli jsme přesně postoupit a vyhráli jsme. Jo. A nakonec mu to prošlo, protože za prvý on je někdo, ten Jimbo byl nějaký úplný nímant a za druhý zase jako dobře odůvodnil, že jako jo, vyhráli jsme, bylo to zapotřebí. Tak, ještě teda zmíním. Tím, jakože Date Masamune se potom hodně profláklo, co se týče i té kultury, jo, jenom těmi vojenskými úspěchy, ale i tou kulturou, to město Sendai celou tu oblast povzneslo úplně jako na novou úroveň. Vlastně byl první, kdo tam třeba zavedl čajový obřad, začal tam pěstovat čajovník. Byl známý tím, že vařil sám pro své hosty. Když někoho pozval, tak jako fakt jim jako sám vařil to jídlo během té návštěvy, což se normálně nedělo. Byl teda dobrý kuchař, stejně tak vymýšlel nové pokrmy, co byli schopní jako jíst jeho vojáci, aby to prostě dobře chutnalo, bylo to výživný, dlouho to vydrželo, ano? Určitě. A tady mi někdo otrávil, někdo jsme se chtěli spojeny a teď kvůli tomu bude látka. Určitě. A pak je stejně otrávil. Je to taky určitě možnost. Jo, byl fanoušek jako tance, poezie, napsal spoustu dopisů, v té době bylo běžné, že jako když prostě řekli svému podřízenému, hele, napiš ten dopis za mě, na to nemám čas, nechce se mi. Tak Masamune ty dopisy, většinu z nich si napsal sám, dají se dohledat do současnosti, i třeba v dražbách se dají dodnes najít, můžete si koupit dopis, který on psal. Jo, a jak jsem říkala, než to křesťanství podporoval, nakonec teda musel jako sklopit, alespoň na oko hlavu, že teda fuj, křesťanství, nejsem proti. Říká se, že sám byl konvertován na křesťanství, což asi není pravda. Možná jeho dcera, že byla křesťanka, neví se. Každopádně to pronásledování nikdy nebylo tak jako hrozivé jako v jiných částech Japonska. Jo. Takže ty křesťanství v tom Sendai jako křesťani našli trochu zastání, ale samozřejmě na oko musel tvrdit, že, jako, že ne, že ty křesťany nesnáší. Tak a nakonec, teda, nakonec života umřel v 68 letech na rakovinu jícnu a nějaký přidružený problémy nemohli jíst kvůli tomu. A je teda pohřbený v mém městě Sendai, v mauzoleu Zuihoden. Můžete tam samozřejmě jít i dnes navštívit ho. To mauzoleum bylo během druhé světové války, tak během náletů bylo teda zničené a v 70. letech se rozhodli ho konečně opravit a během té příležitosti teda udělali i vykopávky, takže vykopali vlastně jeho hrob, jeho ostatky, všechny věci, co tam byly u něj uložené. Takže tady můžete vidět třeba to brnění jeho a zjistili teda, že opravdu měl to špatné oko, že tam má jako deformaci na té lebce. Zjistili, že byl vysoký necelých 160 cm a krevní skupinu B, protože to samozřejmě Japonci potřebují nutně vědět, jakou měl krevní skupinu. Udělali se i nějaké rekonstrukce obličeje, takže tady můžete vidět, myslím, to je ta nejnovější, že vypadal teda nějak takhle, not bad.
A ještě tady zmíním současný klandate. Jo, samozřejmě ty klany jako přežily do současnosti, spousta z nich. Vydrželi ten tokugavský šogunát, i když klandate měl často na mále. A v současnosti je hlavou Date tenhle ten pán, Date Yasumune, který ten klan, bych řekla, vede jako firmu. Jo, on si nechal patentovat ten mon, takže na něj je trademark, takže já, kdybych to tady chtěla použít, tak bych měla zažádat o povolení a zaplatit si to, což nemám. A on vede i muzeum, co se vlastně jako týče té historie toho klanu Date. A třeba tohle taky on, tam když jsou nějaké jako slavnosti, tak on se převlíká za toho Masamuneho a prostě jako je součástí té komunity. Já pak zmíním třeba ještě tady tu slečnu, která byla nominována na Miss World v roce 2018 za Japonsko. To je třeba nějaký ten komik, který ale pochází nějaké té boční větve. Jo, dá se tam objevit víc těch jako známých osobností, co pochází z toho klanu Date. A ještě v současnosti Sendai, kdybyste tam třeba jeli, najdete tam obří jezdeckou sochu Masamuneho, občas se to objeví taky v nějakých třeba anime, myslím, že Jujutsu Kaisen začíná v Sendai. A je to takže jako obilnice toho Japonska, pořádá se tam největší Tanabata festival v celém Japonsku a je to centrum krasobruslení, třeba Yuzuru Hanyu pochází ze Sendai. Cvičí se tam ty krasobruslaři ve velkém a je to oblast, která byla v roce 2011 velmi postižena tím zemětřesením a následnou vlnou tsunami, takže měli tam jako problém jako obrovský i daleko od toho pobřeží. Jo, tady je Sendai, tady je ta Fukushima, ta jaderná elektrárna, tady je někde jako ta oblast Date, ze které ten jako Masamune pocházel historicky. A k tomu se pak ještě dostanu. Každopádně najdete tam to muzeum toho klanu Date, kde najdete třeba to brnění a potom je tam třeba další muzeum, kde jsou 3D voskové, jako voskové figuríny v životní velikosti a jsou tam taková dioráma, to prostě výjevy z toho jeho života. Je to celkem zajímavá podívaná. A ještě tak pro zajímavost. Odkaz jeho, co se po něm třeba jmenuje. Jo, tak jmenuje se po jeho dětském jméně Bontenmaru, se jmenuje Odrůda Lilku. A můžete v Sendai koupit takovouhle darumu, jo, to jsou takové ty sošky, co jim chybí oči, vy si něco přejete, domalujete jedno očíčko a pak, když se vám to přání splní, tak ji za odměnu domalujete i to druhé oko. Tyhle ty se prodávají už s domalovanýma očima, mají takové huňaté obočí a nejde to moc vidět, ale stojí jakože na lodičce a jsou specifické pro tu oblast Sendai a ty oči můžou domalovávat pouze členové nějakého samurajského klanu. Někde jsem četla, že dokonce jenom toho klanu Date. Jo, takže prodávají se už takhle s domalovanýma očima, aby jako na vás schlíželi a dávali na vás pozor. Tak, potom je po něm pojmenovaný vodní kanál na plavbu rýže, jeho posmrtným jménem Teizan a nějaké to jídlo, co jako měl rád nebo ho vymyslel. Takže tady moči s pastou ze sojových bobů, tady nějaká jako vaječná rolka a podobně. A potom ještě Date Otoko nebo Date Man, pokud jste slyšeli, je to něco jako na způsob Ikemen, a na to, že Ikemen je jako hezký fešák a Date Man je člověk, co má jako je šik oblečený a má výborné jako způsoby. Jo, takže je to něco jako krapet víc. A to právě vzniklo tady díky Masamunemu a díky tomu ohyznému brnění, co si tam měl jako do toho tažení, do té Koreje. Jo. Tak říkali, jako ten je strašně šik. Takže pak, když někdo byl jako stylově oblečený, tak to byl Datemen. Tak a myslím, že nám zbyl ještě čas, takže se můžeme podívat na adaptace. Výborně. Takže mám tady připravené nějaké filmy, seriály a tak. Začneme od těch jakože vážnějších, kdyby vás fakt zajímala ta problematika, nebo fakt jako bych vás tady zaujala na to, když si řeknete, tyjo, ten Masamune, to je borec, já si chci o něm dozvědět víc. A skončíme u nějakých jako fakt divných věcí. Tak, jsem si tady... mám projít všechno. Udělala jsem si seznam, jestli tu byl někdo na Ostrakonu, tak se nemusí bát, nic nového tam nepřibylo. Je tady seznam všech jako různých děl, ve kterých jsem Masamuneho našla a my se teda koukneme jenom na některá z nich. Nejsou to třeba úplně všechny, ve kterých je klan Date, jo. Fakt tam museli zmiňovat jako Masamuneho. Existují i spousty her, kde třeba hrajete jako za klan Date, ale Masamune tam není. Nemusíte si to fotit, já mám potom odkaz na konci na celou tu přednášku, můžete si ji stáhnout v PDF-ku. Jo?
Dobrý. Tak, začneme tímhle filmem. Pokud nemáte čas, chcete se dozvědět jako o životě Masamuneho víc, tak můžete věnovat hodinu a půl času tomuhle filmu. Je z 90. let, kvalita příšerná, je ale celý na YouTube i s anglickými titulky. No, takže můžete se podívat na tohle. Pokud máte naopak času habaděj a nevíte, co s ním, tak si můžete pustit tenhle ten film, seriál, který má 50 hodinových dílů. A já tady položím další otázku. Ví někdo jméno toho herce, co hrál Masamuneho? Napovím, že tohle je jedna z jeho mladických rolí, teď už je to starší pán, a je to snad jediný, jakože Japonec, co se pořádně proslal v Hollywoodu. Ano. Jo, Watanabe Ken, tohle. Tak prosím. Jo, jen připomínám třeba, když jste viděli, já nevím, Inception, Geishu, Transformers, Poslední samuraj a tak. Tak tam hrál Watanabe Ken, jo. Takže tady ještě jakože mladíček, zahrál si mladého Masamuneho. Opět by to mělo být celé na YouTube i s titulkama. Tak, pokud si platíte Netflix a nevadí vám historické nepřesnosti, tak je na Netflixu tenhle ten dokument, který se teda věnuje ne Masamunemu, ale těm ty trojici těch sjednotitelů, takže ten život jako Nobunagy až po toho po smrt Tokugavy. Objevuje se tam i Masamune, ačkoliv on vlastně jako pro ty dějiny toho Japonska nebyl nějak významný. Jo, on si mimochodem sám posteskl, že škoda, že se nenarodil třeba o 20 let dřív, protože on měl ty ambice, jako že by třeba byl tím sjednotitelem on, ale on vlastně jako vyrůstal, když Nobunaga začal a když konečně mohl expandovat třeba z toho, jako z toho Sendai, tak už jako prostě vládl Toyotomi, případně Tokugawa, a už jako neměl možnost jako proti ním jít. Jo. A kdyby se narodil o 20 let dřív, tak třeba mohl jako sjednotit ty okolní klany a pak expandovat jako do Kyoto a tak. Bohužel narodil se moc pozdě, takže zůstal pouze jako místním daimyoem, ne sjednotitelem. Každopádně tenhle ten Netflix dokument se teda zabývá těmi tou hlavní trojkou, Masamune je tam taky. Je to asi OK pokoukání, ale je tam fakt spousta věcí špatně. Tak a tady pro zajímavost, Hannibala Lectera doufám všichni znáte. A kdo z vás věděl, že svou první vraždu udělal tak, že zabil toho člověka mečem, který patřil právě Masamunemu? Jo, dozvíme se to v knize Hannibal Rising. A byl natočený i film, myslím, že se točilo tady v Praze dokonce. Já teda ten film, knížku jsem nečetla, film si pamatuju zběžně, vím, že to bylo špatný. A probíhá to teda tak, kdo nejste jako v lóru Hannibala moc obeznámení, tak on pochází z nějakého pobaltského státu, pak přišli Němci, zabili mu rodiče, pak přišli Rusové, snědli mu sestru a pak přišel jeho strejda, odnesl si ho do Francie a jeho strejda byl ženatý s Japonkou, která pocházela z toho klanu Date, takže tam měla ty meče, brnění a tak. No a jednou se stalo, že na ulici nějaký Francouz jako nevybíravě oslovil, něco jako táhni zpátky do Číny, krávo. A mladýmu Hannibalovi se to nelíbilo, takže pak za tím borcem šel, vzal si ten Masamunův meč, zabil ho a snědl ho. Jo, takže tady potom ukázka z té knížky, jako, jak se tam o té vraždě baví. Jo, takže tak jako pro zajímavost, první vražda Hannibala Lectera byla mečem, který patřil Datemu Masamunemu. Tak, přicházíme k těm hrám. Nejznámější asi jako strategická hra v velmi populární Japonsku, běží to už od 80. let, je Nobunaga's Ambition nebo Nobunaga no Yabo. A jo, to takové ty strategické hry, když si vyberete nějaký klan na mapě a teď jako expandujete tamhle někde, máte jako spojence, tam zase válčíte, tady nakoupíte tohle, tady vás zradí někdo jiný. Ano? Nevím. Každopádně je to tam fakt velmi populární, já jsem byla v Japonsku, tak jsem si koupila nějaký suvenýr, dostala jsem to zabalený jako v tomhle tom, že tam byly ty daimyové zobrazení. Je, yeah, má Masamune, to je cool. A má to i spoustu adaptací, oficiální mobilní hra jsou kočičky. A je to opět velmi populární, takže vzniklo i nějaký kolab jako Cat Cafe, kdy chudáky kočky navlíkly do kostýmku, divadelní hra a potom ještě existuje kolab s Pokémony, ale tam je zajímavost právě, že některé ty postavy a právě i Date Masamune jsou, jejich vzhled je braný ještě z jiné hry a to je právě to Sengoku Muso. Jo, takže zatímco normálně ten Masamune má jako tu tmavě modrou, tak v tom Sengoku Muso má tu barevnou kombinaci zeleno-černou. Takže tam potom můžete, kdybyste hráli Pokémony a možná jste hráli Pokémon Conquest, tak tam jsou ty daimyové, tam právě i Masamune takhle s Braviarym.
Tak, potom další známá věc, ani ne tak jako v západním fandomu, ale v Japonsku je to velmi populární, tak je Sengoku Basara, což taky začínalo jako hry, ale to jsou takové ty hry stylem, vyberete si postavu, vyberete si mapu, všechny tam zmlátíte, konec. A má to i spoustu adaptací, má to mangu, má to divadelní hru, má to anime. A jenom tady ještě řeknu něco k tomu anime, což bude otázka za další Akibon. To anime je blbost, jo. Zabije vám to všechny mozkový buňky v hlavě, ale má to celkem cool soundtrack, protože opening naspíval TM Revolution a OST dělal jeden hudební skladatel, tohle byla jeho prvotina, ale teď už je celkem populární a to třeba především díky hudbě z Útoku Titánů. Věděl by někdo jeho jméno za Akibony? Jak se jmenuje skladatel, co udělal hudbu k Útoku Titánů, k 86? Jak? Ano, výborně. Jo, takže pokud máte rádi tu epickou hudbu, co jako v Titánech, v těch prvních sériích, tak tu dělal právě ten samý borec, co potom dělal hudbu tady k anime adaptaci. Jo, není to tady tak epic, tohle fakt je jako starší dílo, ale jako taky celkem se to dá poslouchat. Tady na téhle verzi Masamuneho je zajímavé, že on má 6 těch mečů a bojuje s nima tak, že drží takhle mezi prsty a jako drápama s nima seče. Je to naprosto šílený, celý jako... Tady tahle ta hra, ty postavy jsou jako velmi spíše volně inspirované tou historií, než aby to byla jako pravda. Tak ještě tady zmíním tohle, to je, jako nepouštíte si to, nemá to cenu. Je to jenom, jsou to dvě anime, která vytvořilo odnož studia Gainax, jo, takže to, které dělalo třeba Evangelion, tak si vytvořilo odnož ve Fukushimě a ta odnož udělala tyhle ty dvě anime jako propagaci toho města Date a toho města Miharu, odkud pochází ta jeho manželka Megohime. A dokonce u té Megohime i ty designy postav dělal ten samý borec, co dělal design postav v Evangelionu. Jo, ale jinak ty anime jsou úplně o ničem, je to naprostá blbost, má to fakt sloužit jenom jako ukázku tady těch jako předchůdců toho klanu Date a nalákat jako ty turisty do té oblasti. A potom tady tahle ta manga vlevo je jako víceméně přeříkání celého života Masamuneho. Není to nějaký úžasný čtení, jenom to najdete každou blbost, kdyby vás to fakt zajímalo. Co ale můžu doporučit všemi 10, puste si tohle, je to manga a potom anime. Je to úplně poslední počin animačního studia B-Train, jo, takže pokud znáte třeba Dot Hack nebo Tsubasa Chronicle, myslím, tak to dělal B-Train a tohle úplně poslední anime, než zavřeli krám. Je to super, ukazuje to teda tu období Sengoku z takové té jiné stránky, než bojovali s tímhle a zradili toho, ale prostě užívali si čajové obřady, šílená móda, je to prostě sranda, je to super. A ukazuje to hlavní postavě teda tenhle ten Furuta Oribe, což je čajový mistr. Možná znáte keramiku Oribe nebo nějaké jako prvky Oribe třeba v japonských zahradách. Tak to byl fakt jako čajový mistr, který naučil Masamuneho čajový obřad. Tak a tohle už prolítne v rychlosti, pokud si řeknete, tyjo, to je Masamune, to je borec, s tím bych jako chtěla na rande, taky není problém. Existuje několik otome her, takže můžete jako s ním randit do Aleluja, jsou tam samozřejmě i jiný ty daimyo, můžete tam klidně jít znovu na go, s kým chcete. Pokud si řeknete, no ale já jako chlapi moc nemusím, já radši ženské, opět není problém. Jo, takže tohle, myslím, hrát se to už asi nedá, každopádně obě to má anime adaptace, takže můžete si pustit aspoň anime. Myslím, že existuje i nějaká NSFW hra, kde je jako ženská, ale to je tak obskurní, že to snad ani nemá jako anglickou lokalizaci a jako těžký se k tomu nějak dostat. Tak a úplně poslední věc, pokud nemáte rádi ani chlapečky, ani holčičky, tak doufám, že máte rádi aspoň pejsky. Takže Oda Sinamon Nobunaga, je to o tom, jak se Oda Nobunaga reinkarnoval jako Shiba Inu a na psím hřišti potkal jako další, třeba Uesugi Kenshin tohle a tady je teda Date Masamune. A z nějakého důvodu je tam ještě Marie Antoaneta. Nevím proč. A to ode mě teda bylo všechno, já moc děkuji za pozornost. Tady na tomhle odkazuje celá ta prezentace v PDF-ku, takže kdybyste to nestihli vyfotit, zajímaly vás nějaká ta další díla, tak určitě můžete si to klidně stáhnout, doufám, že to půjde. A děkuji za pozornost ještě jednou a případné dotazy, jestli máme čas. 2 minuty máme. Nějaký dotaz?
Všechny jsem vás tady ozbrojila hromadou letopočtů a svých znalostí. V tom případě nevadí, děkuji za pozornost a snad někdy příště.